Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u prvního videa. Jen tady nic nejde vidět, protože je první bouřka, ale je tady úplně brutální bouřka. Jo, se nic nevidíte, ale tam úplně něco modrý, tak to znamená, že to jsou blesky. Tak se prostě užívejte a dejte like a odběr, ale jenom si to užívejte. Jak slyšíte, taky hodně prší, nějaký auta tam jezdí a tak podobně. Ale jde to tamtud. Já nevím ani tam na ten panelách, já vím jenom ty světla, jenom trošku, tam nevidím ani na ty, prostě jenom to problikává všechno. To je prostě jenom černý a ostatní prostě nejde vidět. A nebo ne, a prostě fungují světla. Jo, i nějaký lampy už zasnuly, protože nevím, protože já jsem to je taká, co to bylo? U toho zemi. Jo, já to natáčím zvevnitř. Já tady prostě tady nebudu asi nic vidět. Tak. Jo, a koukejte, kolik mám odběratelů. Já mám gold button, který vůbec nejde vidět. Natočím ještě ráno video, který vám ukáže ten gold button. A lakujte a můžete zalajkovat i mé ostatní videa. My tam máme dole auto, tam ten Hyundai, ne Škodovku, teda Škodovku, tam. Jo, a je to hrozná bouřka. A ještě tady s mým tátou. Ahoj. No a oba se tady pořád díváme. To modré jsou fakt ty blesky. Takže já bych tady možná ukončil video, protože já se už na to budu dívat sám, tak čau.